Čau lidi, vítám vás u dalšího dílu z hry Alone in the Dark. Jsme tady samozřejmě zase za Emily, jako už v posledních pár dílů. A doufejme, že dneska skončíme, hej, už to dojedeme za ní, uvidíme. Ještě nám chybí nějaké sekce, ale tak snad už to nebude tak strašný. Zkusíme to samozřejmě co nejrychleji, nejsem si úplně jistý, co přesně ještě za ní musíme udělat, protože podle questu nám chybí ještě udělat tady Greje. Ale když jsem se zkoušel dostat dál, tak už mě ta hra nepustila, takže si nejsem jistý, jestli jsem to udělal ve špatném pořadí, nebo to nemusím dělat. Uvidíme. Tam mám ještě dva side úkoly, ale to jsou různé konce a ty si když tak dodělám potom později, takže to úplně nebudu stresovat. Dneska hlavně si dodělat ten hlavní. Takže uvidíme, jak to půjde samozřejmě. Tak. Tohle jsme teda už dělali za Canberra, takže to bylo čistivý. A zpátky na moje oblíbené místo v celém domě. Kde je klid a mír a ticho, pohoda. I guess I never got a chance to look around this place. Tak. Ha, hele, že bychom konečně mohli interaktovat tady s touhle potvorou. Nice. They're coming. I have freed hellish forces and now the price must be paid. Yaseto is the prey of evil. The sun has set. They will find my body, but will not have my soul. I can imagine the master's fury and the terror in the hearts of his slaves. I hear their footsteps. Some may understand what I have done. May God forgive me. Farewell. What would happen if I refuse? Would the whole world come apart? Or would everything conspire to make a new story? Maybe one where I live. I'm sorry, Frederick. Páni, ten byl docela v klidu o celé téhle věci. Zajímavý. Jeremy Hartwood. Tak. Tak. 6. 4, 1. Dobře, takže naopak. Aha, ne, počkat. I'm fucking idiot. 6. Tak. Jo, já vždycky si spletu ten vrch toho medailonu za spodek. My fault. Tak, teďko by měla být ta loď. Myslím. S tím, že ta loď je úplně... Já jsem úplně zapomněl, že jsem tu loď ještě nedělal. Zvláště. Jeremy? Can you hear the me? The motor is dead. I can't do anything more. Hang on, Jeremy. I'll get the boat running. I'll get you out of here. Jo, jo, Jeremy, přesně, jak říkala. Lidi zachrání Jeremy. A uděláme to speedrunner style, protože tuhle mapu musím procházet tak 3x, 4x, takže přesně vím, kam mám jít.
Nezájem. Oh, Enemak. That's so scary. What the fuck is this, bro? Bro, the game's fucking with me. Oh my fucking god, bro. No fucking way, to se právě stalo. Crashed right into the bayou. If I get the motor running, I could try backing into the river. Mě zajímalo spíš teď, jako co se stalo. Byl docela trapný. Že mi borec tak fliknu s kamerou a chytím. Naposled, když jsem to dělal, tak se mi tohle absolutně nestalo, zvláštně. A jde vidět, že se tady může stát plno věcí. Naštěstí Emily má nekonečnou staminu. Tak. Bych už padal dolů, kdybych jako reálně tady stál na, tak na tom, jak jsem byl teď. Naštěstí tahle část je lehká. Nemusím dělat nic, jediné co, tak musím spustit ten motor, takže to je easy business. Přemýšlím, co se teda na potom. My skončíme dole u Greje s tím, že ne, do jeho office jsme se teda nedostali, ale tam mám pocit nepotřebujem. Ale to si jenom myslím, nejsem si na 100% jistý, doufám, že tam nemusíme. No. Do jeho toho teda nemusíme, nevím, jeden ten quest po mně chce, ať očistím jeho obraz, ale já vůbec nemám tušení, kde jeho obraz je. Jestli je u něj v pokoji nebo kde. Takže to budu muset počkat. Nebo spíš to nebudu dělat vůbec. Nic. To si píš. Tohle nahodíme. A jedem, baby. Rozjedem to. Mizíme odsaď. Stačí vyhnout jenom pár headcrabů a jsme v cajku. No, Emily je ještě jakž tak čistá oproti Kanbimu. Ten byl tak moc od krve, že pomalu ani nešlo vidět. Jo, ale jestli tím pádem... Jestli se děje většina věcí stejně, tak by mě zajímalo, jestli ta hra aj skončí stejně tím stylem, že... Tím stylem, že... uděláme tu lobotomii. To by mě docela zajímalo. Helna. Mohlo by, že? Ty kokos, borec jinak jump. Parkour? No, uvidíme. Díku na to máme, takže bych řekl, že to asi budeme dělat. Jenom se teda ještě musíme dostat ke Kanbimu do té místnosti, tam by taky měl být poslední rozhovor, pokud teda sem nemyslím toho Greje, což je docela možné, ale to bych se musel vrátit ještě k předchozímu saveu, ale to teď dělat nebudu. To když tak si udělám potom, jak to budu hrát za kamerou, jak budu to rychle speedrunovat ještě celé, takže to tady řešit nebudem. Ale jako rozhodně Emily má jednodušší tu část, kdy musíme to, tam stáváme to sice to monstrum, ale to jde celé prododžovat, takže to je docela caj. Jeremy? Are you ready to tell me what happened? What's happening? I put a rope around my neck. And then I strangled all life from my body. Uncle! Are you under the impression that you died? Yes. No. I was supposed to die. What does that mean to you? That you were supposed to die? I'm the catalyst. I had to die to make the story happen. What story? What are you referring to, Jeremy? 30 years ago, Frederic needed me to die. Jeremy! You're not making any sense, Jeremy. Come back. Find your focus. Uncle? I cheated everyone. I didn't play my part. I escaped my doom. Destiny! Again, find your focus. Jeremy! Now everything is wrong. Nothing is in place. Hey, listen to me. We're gonna drown. Calm down, Miss Hartwood. You're not in any danger. But
Jeremy, he was here, wasn't he? Miss Hartwood, I am beginning to suspect your family curse is catching up with you. Have you ever talked to a doctor about your condition? No. No, I was just confused. I thought I saw him for a moment. I'm fine. I'll let you be. Miss, I want you to know I'm here to help, if you need me. Yeah. A ghostly voice sounding like Jeremy called out for help. Emily couldn't quite understand where the voice was coming from. It somehow seemed to be a part. My jsme úplně přeskočili část tím paktem. Jak jsme mohli přeskočit úplně celou část jednu? To je zvláštní, že mě ta hra prostě pustila. Whatever. Jdeme se podívat k Jeremymu do pokoje. Protože jestli to fakt jde skipnout a nic se nestane, tak to by bylo docela dobré na speedrunnutí. Ale já tady to teď čekovat už nemůžu, že moc pozdě. Počkat, není, když jdeme tu dva. No co, už to je jedno. Tak, tady už je konec. Hey, Miss Hartwood. Lock the door, will you? I'd rather not run into dear Dr. Gray if I can help it. This feels strange, so very strange. You okay? This place? It's like something from my childhood. It's just the private study of a very peculiar man. I think this is it. I'm properly mad. You should be. Dr. Gray's playing with fire. Dorsetto's a powder keg of loonies, all ready to play their part in a murderous cult. I'm trying to say I've lost my mind, Detective. The Hartwood curse is caught up with me. I'm sure you're exaggerating. Try to focus on whatever you've been doing. Right. Breaking the Dark Man's contract. Does it even matter anymore? No vzhledem tomu, že už je trochu pozdě na toho zničit, tak asi ani ne. Se na tom nezáleží. Se mi líbí, jak je tohleto inspirované tou starou, tím starým původním dílem. To je cool. Let me go first. Se mi líbí celá to, ta část toho jeho apartmánu. Akorát trochu přemýšlím teda, jak je možné, že se mi povedlo skipnout celou tu část s tím paktem, a tak jako nedá se nic dělat, jen je to zvláštní. Great job, Emily. Found anything? Oh, Dr. Gray's in so deep, I knew it. He's as mad as his patients. I mean, look at this. She who can till the soil of this sick world and begin again, the black goat of the woods with 1,000 young. Absolute insanity. I have the strangest sensation that this is somehow Jeremy's room. What? No. This is Dr. Gray's private quarters. I feel... I want to apologize, Detective, for my elusive behavior tonight. I'm glad you haven't given up on me and my uncle yet. Ah, you got nothing to apologize for. In fact, you've been out of my hair for most of the evening, you're self-reliant, and you've been helping with your own particular brand of investigation. As far as I'm concerned, you're an exemplary client. Thank you, Edward. Perfect. Mr. Carnby.
Tak. Good to find. Bomba. This has something to do with the numbers for the talisman. This nick. Bomba, bomba. To je všechno. Tak pokud jsem všechno udělal správně, tak už mi budou chybět jen rozhovory na konci hry. Co pak tu máme? Should I even be doing this? Do I wanna know? Use painting, not long cross painting. Jesus Christ, why would you paint this, Jeremy? What on earth possessed you? Ooh. Oh God. Submit to the dark. I can't believe I didn't see that before. Submit to the dark. Emily felt detached, as if watching herself from across the room, awkwardly Teď by mě zajímalo. Já mám pocit, že to Submit to the Darkman je až věc, co můžu udělat na konci. Emily. Fuck sake. Počkej, já potřebuji zazvonit ten telefon nebo, ne, jo, já jsem neotevřel tu knihovnu ještě. Bojo, tady ta specifická jedna část, já nechápu, proč je to tady také divné to ovládání. Jenom tady v této části. Protože držím, já vím, protože držím šipku dolů, ona nejde dolů, ona jde ze šikma dolů, ono tady při, ta místnost je ze šikma, ale ona nejde ze šikma prostě. Já chápu, že tam nedává smysl, aby šla ze šikma, ale je to divné, protože já držím šipku dolů a ona jde doleva a tady se změní úhel zase. To je otravné trošku. Whatever. Hello? Who's there? Jeremy? Jim, he is with the Dark Man. You can't save him. Jeremy is with the Dark Man? Where? Who is he? What is the Dark Man? The Heartwood Curse. He will come for you too. No, tak to vypadá, že ten další konec bude mít i bez toho, aniž bychom šli s ním. Takže, teď. Nice. Perfektní, to je cesta ven. A jdem do finále, už musíme jenom sejmout bose. Což je teda Jeremy, samozřejmě. Jak už jsme se dozvěděli. Tak schválně, jak bude vypadat ta scéna teď? You heard the telephone ring, right? No, the telephone's cut off. I tried calling the police earlier. Yeah, that's what I figured. Hey, Mr. Carnby? What? Nothing, right? It's a closet. That's right, detective. I'll see you later. I have to finish this. You're going inside the closet? I know what it looks like, but I can't explain it, much less justify it. All right. You do what you have to do, miss. Goodbye, detective. Je, Emily to bere mnohem větším klidem. Naposledy, když jsme hrali za Canbyho, tak mu z toho hrabalo fakt dobře, když se snažil dostat do toho. I když je pravda, že když vlastně Canby byl, že ten, který mu hrabe, a Emily vlastně teda jako pomalu tež hrabe, ale to má trošku jinak. Ice pick. Já radši knupač. Tak, nový kver, nice.
Samozřejmě já chci zpátky svý pistoli, ale... A jdeme rychle. Už tam skoro jsme. Už to musíme dorazit rychle. Stejně to pak budu muset střihnout, možná kvůli těm koncům, než jsem si jistý. Záleží, jestli fakt můžu udělat česky. Jediné, na co mi záleží, je ten konec s tím Darkmanem. A ten by teoreticky jako měl jít, protože... Doslova ten konec se otvírá tím, že tady použijete ten paintiner. Dřív to nejde použít, takže to musí být tady. Je teda zvláštní, že se to úplně změnilo ten obraz. Předtím vlastně držel ten talisman a najednou z ničeho nic, jak použijete na barvu, tak je to trochu nějaký roztok, tak to... úplně změní celý ten obraz, Borec najednou drží nůž v ruce. Nechápu, jestli ta komandní společnost s tím jeho sebevražnými sklony, nebo jestli to bylo jen něco s tím Frederickem, kdo ví. Myslím si, že v tom jejím špatném konci to asi zjistíme. Tak, co máme za query vůbec? Náboje. Asi pistoli použiju, protože... Na něho nepotřebuji úplně to tolik. A tady náboje by měly být, takže ho rychle rozkropíme a... I když to tak uvažuji, hrajem na jednoduchou obtížnost, to by nemělo být ani těžké. Jo, je tady. Tady by měly být náboje. Jsou tu dokonce životy, tady jsou na této obtížnosti. Jdem. Ta hra ví prostě, jak na tom špatně jsme. Týpek tam chilluje, vole, ona pek. Co chceš? Hey, we can talk about this. It's too late for that. It's too late. Monster. Tak, přebíjení rychle, protože máme zásob. Ty vole. OK. Vypadá to, že úplně hře je jedno, jaké boss fighty děláte na jaké obtížnosti. Borec je prostě tank. Ať hrajete jak chcete. Nemůžeme se healovat, jsme pod půlkou. Fuck! Se mohu dělat lépe. Unlucky. Dark man is going to be in the middle of your existence, Jeremy. And at least set everything in order. No jasně, určitě, všecko bude v pohodě. Tak. To by mělo být ono. Super. Borec úplně využívá ten jeho long neck style. Tak mu ho trochu zkrátíme, co vy na to. No fucking way, dude. Should be dead, you know that. Oh. Goofy je monster. Jedno kombo, vypadá to, že zásobník stačí teďko jenom jeden, to je perfektní. Co tu dále? Náboj do broky? Já se zasek. Tak jo.
Why are you here? I did everything you wanted to break the pact. What else can I do? A to byl špatný konec. Let's go. I'm in his temple. Why? It's what I see when I close my eyes. Are you afraid? No. Not anymore. Wow, to bylo krátký. Dostal jsem ten achievement za to, nebo ne? Nebo si, jo, dostal. Tak jo, panstvo, tady to dneska ukončíme. Chtěl jsem to udělat jako celý díl, ale asi to rozseknu prostě. Takže tady dneska konec, za příště tu hru dojedem. Takže dík za sledování a zatím čus.